Spojením Antona Mendla a Rozy Mendlové došlo ke vzniku třech potomků. Nejstarší sestry Veroniky, nejmladší Terezie a 20. července roku 1822 mě, Johana Mendla. Již v dětství se ve mně probudily první otázky. Tati, jak to, že rostliny nabízejí tolik barev? Tati, jak to, že mají různé tvary? No, to nevím, synku. A tak jsem se vydal do škol hledat odpovědi na mé otázky. V gymnáziu mě však zastihla smutná zpráva. Milý Johane, otec vážně nemocen, již nemůžeš studovat. Tvá matka. Johane, abys nemusel zanechat vzdělání, zde ti dávám část mého věna. Mendle, abyste mohl pokračovat ve studiu, radím vám, vstupte do kláštera. Tak jsem v 21 letech vstoupil do augustiniánského kláštera na Starém Brně. A stal se ze mě Gregor Mendl. Konečně jsem se začal věnovat svým pokusům. Zvolil jsem si k tomu rostlinu obyčejného hrachu. Experimentování jsem vždy stavěl na velmi důkladném pozorování a na matematické analýze a statistice. A tak jsem dokázal předpovědět, co se stane při křížení rostlin. Že dědičné elementy, pro vás dnes geny, se v rostlinách předávají z generace na generaci. Své výsledky bádání jsem přednesl pod názvem Pokusy s rostlinnými hybridy v Přírodovědeckém spolku v Brně. Tož o čem to mluvil? Já jsem to vůbec nepochopil. Ale všechny tehdy zajímala jen Darwinova evoluční teorie. No což, o 3 roky později jsem se stal opatem kláštera a na hrách jsem už neměl tolik času. Na zahradě kláštera jsem se věnoval křížení včel, jauweiss, meteorologickým měřením a jako první na světě jsem vědecky zaznamenal větrnou trombu, neboli tornádo. A hleděl jsem stále výš a výš a začal jsem studovat skvrny na slunci. No, na jednoho je toho až dost, že? Však jsem z toho také onemocněl a 6. ledna 1884 zemřel. Ale nebojte, 16 let po mé smrti mou práci znovu objevili slavní vědci a dokázali její pravdivost.